Dobrý den. Firma Broker Consulting vám nabízí skvělou příležitost ke koupi pro vaši firmu. Areál s rozlohou 26 802 m² v Polousí u Jeseníku nad Odrou, který je vhodný pro jakoukoliv průmyslovou činnost, vzhledem ke skutečnosti, že celý tento areál je v územním plánu obce Jeseník nad Odrou veden jako plocha výroby a skladování. Areál má funkční vodovodní přípojku, plynovou přípojku a vlastní 160 kW sloupovou trafostanici s povoleným příkonem 85 kW od ČES distribuce. V areálu se nachází vodní nádrž s překrytem pro možnost využití pro účely požární ochrany areálu. V objektu je rovněž funkční internetová přípojka, a to zdarma, díky instalovanému vysílači místního poskytovatele internetu. V současné době je objekt využíván k výrobě pelet a briket. V areálu stojí zděná dvoupatrová nejzachovalejší budova s hliníkovou střechou se základními elektroinstalacemi. Elektroinstalaci pro funkčnost linky také jinak odběr 85 kW. V tomto objektu je zavedena voda, také jinak funkční vodovodní přípojka, požární voda a funkční plynová přípojka pro kogenerační jednotky. Je tam zaveden kamerový IP megapixelový systém, 12 kamer se vzdáleným přístupem prostřednictvím internetu a zabezpečovací systém Paradox s ovládáním vjezdových automatických vrat a možností odstřežení a zastřežení čipy, kartami nebo dálkově odkudkoliv ze světa. Na budově je komín se 4 průduchy s možností vytápění jak plynem, tak jakoukoliv jinou variantou. Pokud vás tato nabídka zaujala, zavolejte a domluvte si osobně prohlídku tohoto areálu. Budu se na vás těšit.